Důležitý prvek tam je, co tam mám, tak je česká vlajka, protože jsem Čech a jsem na to hrdý. A druhá věc je tam slovo pokora, protože v té kariéře může člověk vyletět rychle nahoru a měl by zůstat nohama pořád na zemi, protože být golmanem je velmi zodpovědná práce. Další věc je tam logo klubu a vůbec celkově ta helma sladěná ke klubu, kde působím. Teď tam mám naštvaného Berana ve staré legendární masce, která se používala dřív a v té době ti golmani snad byli trošku přepnutí na jiný level, protože nedokážu si představit v také masce chytat. Číslo 39 na svojí helmě jsem měl snad skoro po každé. Až na výjimku, když jsem zapomněl říct, že bych ho tam chtěl, tak se mi zdá, že na jedné masce jsem ho tam neměl, tak od té doby připomínám vždycky, že to číslo tam chci. Pro mě maska znamená strašně moc a líbí se mi po vzoru NHL, že se na ní dá namalovat cokoliv, co si kde jaký golman zmyslí a hlavně mi stráží hlavu, takže už ty masky jsou jako dřív, kdy golmani měli 150 stehů na hlavě. Už ty masky fungují tak skvěle, že to bolí jenom občas. Pro nás jako pro golmany si myslím, že to je nejdůležitější část po suspiku, po suspenzoru samozřejmě, část výstroje.